Vážení rodiče, vítám vás s vašimi dětmi v obřadní síni města u příležitosti slavnostního uvítání nových občánků do svazku města Mohelnice. Úvodem vás pozdraví děti z mateřské školy Na Zámečku pod vedením paní učitelky Radky Adamcové. Milé maminky a tatínkové, milí občánci, sourozenci, vážení přátelé. Dovolte, abych vás přivítala v obřadní síni našeho města. Města, které je domovem vaším i vašeho narozeného děťátka. Do této místnosti přicházejí občané opravdu jen při významných příležitostech, když si podávají ruce, aby nastoupili společnou cestu životem a také, když přicházejí představit své děti, které se jim narodí. Přišli jste tedy k nám na naše pozvání a přinesli jste sebou svoje dítě k slavnostnímu přivítání do života. Dnes jste naplněni mateřskou a otcovskou láskou a ta bude vaše dítě provázet celý život. Od narození je dítě svěřeno rodičovské péči a jeho další růst bude záviset především na vás. Nezapomeňte, že na výchově a rozvoji vašeho dítěte se nepřímo podílí i vaši rodiče. Dnes díky vám již babičky a dědečkové. Vzpomeňte, vážení rodiče, na své dětství a na své babičky a dědy, kteří pro vás měli vždycky pochopení a čas, který občas zaměstnaným rodičům schází. A právě babičky a dědové, díky svým životním zkušenostem a nadhledem, pomáhají rodičům při výchově jejich dítěte. Vězte, že vychovávat nového člověka je nesmírně těžký a zodpovědný úkol a je k němu zapotřebí důslednosti a vytrvalosti. V závěru mi dovolte, abych popřál vašemu dítěti, aby prožilo klidné a pohodové dětství, naplněné radostí a veselým a kamarádským duchem, uprostřed láskyplného rodinného kruhu. A vám, vážení rodiče, přeji, aby odměnou největší byla pro vás láska a úcta vašeho dítěte. Takže já bych našim novým občánkům hlavně přála do života hodně zdraví, protože to je ten největší dar, co můžou mít. Potom bych jim samozřejmě přála hodné a láskyplné rodiče a v tom životě, ať jsou prostě šťastní.